Frozen Elsa, aneb Kamila Nýveltová a Eva Vavříková při krásném vystoupení. Kamilo, jak jste to všechno dokázala zpívat a v takové výšce? Ani sama nevím, ale člověk prostě do nějakých nových věcí jde velmi rád, protože zjišťuje, co ještě může dokázat. A bylo to super. Ze začátku, když jsme to zkoušeli, tak jsem se trošku bála, protože přece jenom pár metrů to bylo. No ale pak jsem zjistila, že je to vlastně hrozně krásný pocit, takže jsem se na dnešek moc těšila. Čí to byl nápad propojit živý zpěv a drezuru? Mojí manažerky Verunky Šimůnkové, která na to tak nějakým způsobem přišla a hrozně se jí to líbilo a řekla: Kamil, my tě pověsíme. Nevíme do jaký vejšky, ale budeš lítat. A já říkám: tak děkuju. Veronika Šimůnková mimochodem připravovala vlastně celou dnešní show. Evo, co to pro tebe znamená se prezentovat tady v pražské O2 aréně? Je to neuvěřitelná příležitost, protože česká drezura potřebuje posunout dál do světa a myslím si, že tohle velmi pomůže. Ty máš za sebou řadu úspěchů, mimochodem i medaily z mistrovství Evropy dětí. Nicméně toto je naprosto netradiční prostředí. Jak ses na to připravovala a jak moc těžké to bylo předvést tvoje vystoupení přímo tady na ostro? Tak těžké to bylo hodně, protože mám mladého koně, 7letého. A ten byl velmi nervózní, protože se bojí být sám mezi tolika lidmi, ale myslím si, že to vyšlo moc dobře. Jaké si z toho odvážíte pocity? Bude možnost vás třeba někdy ještě jednou vidět společně dohromady na nějakém vystoupení? No tak já doufám, že to je tenhle třeba náš úplný začátek, že třeba se nás teďka budou zvat na akci, protože se jim to propojení tak líbilo. Dokonce jsme říkali, že bychom mohli jet zítra ještě znova. Ale já doufám, že to budeme moci ještě někde prezentovat, protože to je fakt krásný. Kamilo, co vy a koně? Už jste si někdy okusila sednout do sedla? Asi jako malá, když byly takový ty veřejné projížďky za těch 50 korun, ale zatím jsem to neskusila, moje manažerka jezdí a pořád mě láká na to, abych to vyzkoušela. Já mám teda z koní velký respekt, protože jsou to obrovská zvířata, ale jsou krásný. Tak já doufám, že až budu mít víc času, tak moc ráda zasednu do sedla a zkusím, jaký to je. Evo, co vy a zpěv? Zpíváte si? Já si zpívám hledat tak ve vaně, ale zpívat bohužel neumím. Tak každopádně děkujeme za krásné vystoupení a doufáme, že někdy bude teda znovu příležitost vás vidět takto osobně, protože to byl krásný zážitek. Díky. Taky moc děkujeme.